Topografie sutin. To je název fotografické výstavy v galerii hlavního města Prahy, složené ze snímků Josefa Sudka. Výstava neobsahuje jen Sudkovy fotky. Je doplněna zhruba 40 snímky jiných autorů. To téma výstavy jsou pražské památky, které byly poničeny v průběhu druhé světové války. Budovy zničené v průběhu pomíleného spojeneckého bombardování 14. února 1945. Dále stavby zničené v průběhu pražského povstání. Emauský klášter nebo Vinohradská synagoga. To jsou památky, které jsou nejčastěji zachycovány objektivem Sudkova fotoaparátu. Ty fotografie Sudek pořizoval pravděpodobně až po skončení války v květnu 1945 a většina toho souboru je zjevně zakázkou pro pražského nakladatele Václava Poláčka, který je poté vydal v pražském kalendáři na rok 1946. Mezi snímky Josefa Sudka najdeme ale i válečné fotografie jiných autorů. Většina těch autorů, které tu máme zastoupení, kromě Sudka, tak právě fotografovala třeba těsně po nějaké té tragické události, po bombardování nebo v průběhu bojů pražského povstání. Takže ty jejich snímky jsou spíš takové jakoby dokumentárnější, reportážnější, když to Sudek tím, že fotografoval až ve větším klidu, až po skončení války, tak se také mohl některým motivům třeba vracet. Na výstavě kromě fotek nalezneme i Sudkovy diáře nebo obchodní záznamy. To všechno si můžete přijít prohlédnout v Domě fotografie v Revoluční ulici až do 19. srpna.